Půjčovna, akciová společnost Vienna Insurance Group. Partneři koncertu jsou Activa, Manér, Endo Plus K, Kings Casino, Canaria Travel, Smart Wings, Ambassador Group, Prostor, Tekam Praha a Radio Kiss. Mediální partner koncertu ČPP Bláznivá noc je Televize Nova. Upozorňujeme návštěvníky, že je přísný zákaz pořizování jakýchkoliv audiovizuálních nahrávek tohoto koncertu. Přejeme vám příjemnou zábavu. Tady písně, můžete vás kvůli, tady vás kvůli.